Je to definitivně a nenávratně potvrzeno. Ty měsíce běžejí rychlejc a rychlejc. Jinak si to nedokážu představit, protože je tady další návrat do dětství. A to už 10. První 2 jsem dělal dávno zpátky. Ale 3. jsem rozjížděl a od té doby co měsíc to jeden díl. Co znamená, že tuhle sérii pravidelně provozuji už 8 měsíců. V té době jsem za sebou snad neměl ještě ani maturitu a no, extrém. Nicméně, dnes se podíváme na nejmožnější pohádku po boku Winx Club a to je Totally Spies. Malý storytimek, já jsem to tady hledal na legálních stránkách samozřejmě, s českým dubbingem. A nikde jsem to nemohl najít, jsem psal Totally Spies.cz a úplně, že ty vole, tady to nikde není, vždycky jenom angličtinu mi to našlo. A já jsem se jako říkal, že nevyseru se na to, jako já anglicky umím, ale komu se to chce titulkovat, že jo? Mně moc ne. No a pak přítelkyně, zachránkyně řekla, že víš, že to se jmenuje v češtině Špionky. Tak jsem napsal Špionky a hned mi to našlo miliony dílů, miliony odkazů. Ale problém je, že ono se to v češtině jmenuje Totally Spies Špionky. Češi opět odvedli dobrou práci s překladem. Nicméně, co se segmentu věcí, který už mám, týká, tady to bude krátký, protože nemám nic. Já jsem to sledoval, ale měl jsem pouze taky ty puclíky, takových 54 dílků, myslím, jak se to dostalo v těch malých krabičkách. Takový to, jak to dostanete ven, ale zpátky už ty puclíky nikdy nevrátíte, protože ta krabička je prostě menší, než to, co se do toho má vejít. Tak měl jsem všechny 3 solo a pak ještě i jedno, kde jsou společně. Moje generace určitě ví, každý to měl doma, prostě bylo to na Cars, bylo to na milion věcí, já tolik puclíků jsem měl a tady jsem měl prostě 4 ty Totally Spies, každou jednu hlavní a pak všechny dohromady, ale nedochovalo se to. Myslím, že nikdo z vás to teď ještě nemá. Co je k mému překvapení, včera jsem byl v obchodě a doslova ty pucle se pořád prodávají. Už ne v takovém množství, za mých mladých let to byly plný regály, teď je tam tak 5 druhů, ale hej, pořád se to prodává, to mě potěšilo. Nicméně, už to nebudeme okecávat, jdeme na ně. Kam jsem to jenom mohl uložit? Tady to je. Jetix. Rovnou to vidím, to logo. Pokud jste nekoukali na moje video o Jetixu, určitě se koukněte. Doporučuji všemi 10. So 1, 2, 3 now, baby, here we go. Here we go. To si nepamatuju, ta písnička není nejhorší. Neříkám, že je nějak dobrá, jo? To fakt neříkám. Ale není vůbec špatná. Mně tak došlo, my jsme nedávno s přítelkyní koukali na Charlieho andílky a to je normálně Charlieho andílci v animované krátké dětské verzi. To mě nikdy předtím nenapadlo. Totally Spies, Špionky. Fakt se to jmenuje v češtině Totally Spies, Špionky. On se tak jmenoval už ten název a já úplně, že nepřeložili to tak, že ne, a oni to tam fakt říkají i na začátku. To je hrozný překlad. Mohlo to být horší. Totální špionky nebo naprosté špionky by bylo opravdu horší. Hudební prodejna v Tokiu 9,58. Líbí se mi, jak tam řekli hudební blablabla 9,58, pak dali záběr na čas 9,58, který se vteřinu hned na to změnil na 9,59. Pěkný. Jinak tenhle díl se jmenuje Muzikantská záležitost. Podle toho, co jsem našel, by to měl být první díl první série. Snad to tak je. Muzikantská záležitost. Oni ten název řekli. Dobře, to jsem nevěděl. To se mě někdo ptal v nějakým dílu a já jsem mu chudákovi neodpověděl. Já se většinou snažím odpovídat na komentáře nebo aspoň dát srdíčko, ale se ptal, jestli to předtím vidím a až pak si dělám zpětně, tak ne, já si to pouštím až teď. S váma, jakoby. Střední škola Beverly Hills 1200.
Proč tam říkají ten čas? Je nějaký relevantní? Či ten kašmírový svetr? Jistě si přece má nejlepší kamarádka. A co takhle já? Neblázní přece Alex. Přece nemůžeme nosit její svetr všechny tři, to by byl pořádně vytáhaný. Ne, Clover, co pak já taky? Nejsem tvá kamarádka? První dialog těchto 3 charakterek je hodně divný. Jistě, že jsi, blázínku. A proto ti zítra půjčím ty lodičky z leopardí kůže. Opět, co se mi na tom kdy líbilo? Clover, co je to? Co se stalo? Typeček vypadá jak ten z Wings klubu. Ten, co byl s tou hlavní hrdinkou. Už si nepamatuju jeho jméno. Ale vypadá úplně přesně. Někde v oblacích 15:00. Bude Zas ten čas. On bude prostě důležitý. Ale jinak ten první díl jakoby zatím to moc nefíluju. se jmenovat Spice. Anglicky špionky? Jo, to je originální. Byl to můj nápad. Vážně takhle vznikl ten název? Proč ne? Proč ne? Nic proti. Oceňuju to naše nové vybavení. Jo, já to beru. Jo, opět, je to pro děti. Nemůžu od toho čekat něco dospěláckého. Tohle beru. Docela v pohodě. Tajemství toho studia musí být skryto někde tady. Výborně, Alex. Ten humor je prostě hodně dětský. Co si bude. Ale když je to pro děti, nemůžu čekat víc. Jenom já jsem si pamatoval, že to bývalo akčnější. Možná je to tím, že je to první rozjezdový díl. Nebo si to prostě jenom blbě pamatuju. Tak je to třeba 10 let, co jsem to viděl naposledy. Ty jsi můj nový pán, kdo s námi nejde, jde proti nám. Svrhneme vládu svou a to hned. Ty nás teď budeš vést, my poslouchat. Dobrý rýmovačky, to fakt cením. A jinak Ricky vypadá jako docela good záporák, jakoby. Respekt z něj docela jde, to neříkám, že ne. To tedy znamená, když Ricky vystoupí na koncertě, fanoušci udělají cokoliv, co jim přikáže. Stráže, máme tu ve třece. Je to určitě první díl, protože jsou tady dost marný, co si budem. Štěstí nikdy nebudete mít možnost hlásit, co jste zjistili, protože tak řádově za 20 vteřin. Jediné, o co budete mít zájem, bude zbožňování Rickyho Martise. Hele, co si budeme? Je lepší než 80% záporáků 4. a 5. fáze MCUčka. Což na 21-minutový díl cením. Myslím si, že v dalších dílech už nebude, takže... Za mě se záporákem jsem v pohodě a animace není nejhorší. Jo, jakože... Samozřejmě teď novější by to vypadalo líp, ale... Já po Virus Attack už asi ocením úplně cokoliv. To se nemělo stát. Rychle vypni to přehrávání. Ne, nevypínej to. Rickyho hudba je tak nádherná. Chytit se do vlastní pasti, to je umění, to fakt jo. Ale dobrý, jako, nemám, jakože psát 21-minutový díl na tohle téma, asi to vyřeším stejně. Ty, Ricky, jsi náš nový pán. Ty, Ricky, jsi náš nový pán. Ta jeho robotická ruka je prostě cool. Říkejte si, co chcete. A i ty vlasy, jak to má přes to jedno oko. Jakože podle mě by ho měli vrátit, ale myslím si, že to neudělají. Vygooglíme to. Let's go. Já jsem napsal Totally Spice Ricky a mě to našlo 1 350 000 jiných Rickyů z toho seriálu. Frekvence byly úspěšně doplněny. Dobrá. Teď se podíváme na jejich efekt. Řekla bych, že se všichni bojí toho Sebastiána. Podle toho soudím, že očividně v dalších dílech nebude. Jsem na tebe pyšná, Clover. Jo, konečně si to zase ty. Jen jsem pochopila, že je pěkná pitomost zamilovat se do Můžete mi říct, kde je tady koncertní sál? Jsem tady nový a ztratil jsem se. Dobře, tenhle konec byl taky docela vtipnej. To uznám. Nicméně, to je všechno. Rovnou řeknu, že to nebylo tak hrozný. Když jsem koukal na Wings Club, což bylo pro ženský, trpěl jsem mnohem víc. Když jsem koukal na Virus Attack, trpěl jsem ještě víc.
Takže za mě, jo, dobrý, dal bych tomu takových 6 z 10, chápu, proč se mi to v dětství líbilo. Fakt jsou to Charlieho andílci jenom pro děti prostě. Tak jo, to by bylo všechno. Potěším mě like, odběr, sdíleníčko. Však už to znáte, zaklikněte si zvoneček, aby vám chodilo upozornění. Stále držíme 2 videa týdně, snad se nám to podaří udržet i v březnu. Koukněte do popisku videa, tam je odkaz na Survivor kanál, tam vychází video 1 týdně, taky doporučuji se kouknout. A to už bude všechno a u nějakého dalšího videa zase čau.